Vážení kolegové, přejeme vám pěkné dopoledne. Vítáme vás na dnešní první části nominačních tiskových konferencí před nadcházejícími utkáními reprezentací U21 a A-týmu. Na úvod před utkáním s Kosovem, které čeká naši 21, vítám pana trenéra Jana Suchopárka. Dobrý den, trenére. Dobrý den. A dovolte, abychom vám představili nominaci týmu, se kterou půjdeme do dvojutkání s Kosovem, které se hraje 7. října v Prištině a 12. října následně v Českých Budějovicích. Nominace vypadá následovně. Brankáři Vítězslav Jaroš, Matěj Kovář, Vladimír Neumann, šestice obránců Denis Donát, Michal Fukala, Adam Gabriel, David Jurásek, Jan Knapík, Martin Vitík. Záložníci jsou Lukáš Červ, Kristof Daněk, Filip Kaloč, Adam Karabec, Michal Kohout, Štěpán Krunert, Tomáš Ostrák, Jakub Selnar, Tomáš Solil, Pavel Šulc a Jan Žambůrek a trio útočníků Daniel Fila, Václav Sejk a Matěj Koubek. Pane trenére, prosím o úvodní slovo. Oproti té zářivé nominaci máme 4 změny v nominaci. Jak jste k ním dospěl a jak se vůbec nominace tvořila? Tak ještě jednou dobrý den. Já si myslím, že ta nominace vychází z aktuální formy a možností hráčů, který patří do této věkové kategorie. Určitě ty změny jsou dvojího rázu, jednak došlo k některým zraněním a takým jako zdravotním problémům u hráčů, kteří byli v původní nominaci v předešlém utkání. A další hráči, kteří vlastně ať už je nahradili, anebo kteří jsou tam jako nováčci, tak si myslím, že by měli tu naši hru ještě více zintenzivnit a zkvalitnit, co se týče určitých prvků herních, který jsme trošku postrádali v těch prvních dvou utkáních. Navíc určitě by se do nominace dostal i Filip Souček, který pravidelně nastupoval za Spartu a potvrzoval velmi dobrou formu. Bohužel teda v zápase ve Zlíně se zranil a tím pádem nemůže být nominován, ale počítáme si určitě v dalším období. Tak děkuji, trenére. Já jenom doplním k těm změnám, pokud budeme konkrétní. Takže novými hráči jsou obránce David Jurásek, záložníci Jakub Selnar s Janem Žambůrkem a útočník Matěj Koubek. Oproti září chybí Tomáš Zlatohlávek, Michal Beran, Michal Hošek a Vojtěch Patrák. Ještě dovolte druhou otázku. S Kosovem se vlastně potkáme ve dvojzápase během října, během 5 dnů. Je to nezvyk, nebo jak vnímáte tuto situaci, že máme soupeře v 5 dnech dvakrát? No tak samozřejmě je to trošku zvláštní, jestliže v dlouhém kvalifikačním období máte takhle soupeře vlastně prakticky 5 dní po sobě. Berme to jako trošku pohárové utkání. Myslím si, že k tomu takhle budeme přistupovat, protože nás nečeká vůbec lehký soupeř a je velice důležitý, aby jsme navázali na první dvě výhry v úvodu kvalifikace a ty utkání zvládli a vytvořili si dobrou výchozí pozici potom pro ty následující utkání, které budou určitě stěžejní v tom dalším pokračování kvalifikace a boji o postup na mistrovství Evropy. Tak díky, trenére, za vaše úvodní slova a nyní je prostor pro média a vaše dotazy. Jiří Feigl, Deník. Jirko, prosím, počkej na mikrofon. Pardon. Zeptal bych se na Jana Žambůrka, v jakém je stavu, jaký o něm máte informace? Tak on za Žambůrek prakticky od začátku dubna se potýkal se zraněním kotníku. V posledním období už začal plný trénink, má za sebou dvě, respektive dneska má další utkání přípravný za 23. Brentfordu. Viděli jsme i pasáže, nebo respektive celý utkání před minulým týdnem, kdy podal velmi dobrý výkon a upoutal nás natolik, že jsme hráče nejenom kontaktovali, ale viděli jsme ty utkání a myslíme si, že určitě přinese další dobrý prvky do naší hry a určitě, jak jsem naznačil, tak je to další zvýšení možností alternativ do základní sestavy. Tak, díky za odpověď. Prosím další dotaz. Jaroslav Plašil,
Radiožurnál. Dobrý den, jakým způsobem sledujete tady ty mladý kluky na ostrovech, kterých je tam víc? No, jsme v kontaktu, ať už telefonickým, nebo případně přes mail, kdy ty hráči, jestliže to mají k dispozici, tak nám posílají odkazy na utkání, které ne vždycky jsou k dispozici normálně přes média, ale ty hráči třeba si je vyžádají přes trenéry a potom různýma způsobama nám ty zápasy posílají, čili určitě chceme vidět v akci a samozřejmě ji dáme poměrně často na nějaké určité pocity nebo konfrontaci přímo s těmi hráči. A každopádně Honza vlastně patřil ke stíženým hráčům ročníku 2001 a vždycky v této kategorii patřil k lídrům a my potřebujeme i v tomhletom mužstvu mít hráče, kteří nejenom mají kvalitu, ale charakter a jsou to takové jako osobnosti do toho týmu a já věřím, že i teďko nyní to potvrdí a že bude přínosem pro náš tým. Tak děkuju. Prosím další otázku. Tak Luděk Mádl, Seznam zprávy. Luďku, prosím mikrofon. Z toho dvoj zápasů s Kosovem. Tak my chceme vždycky maximum. To znamená, je dost velká pravděpodobnost, když získáme maximální počet bodů ze všech utkání, tak budeme první. Čili to si myslím, že je dost důležitý vědět a jestliže budeme první, tak budeme postupovat na mistrovství Evropy. To je naším úkolem a cílem. A myslím si, že jsme schopní to docílit a uděláme pro to maximum, aby se nám to povedlo. Já jenom doplním, že tým Kosova má stejně jako český tým za sebou dva zápasy s bilancí jedné výhry a jedné prohry. Tak prosím další dotaz, pokud máme. Tak pokud zatím nevidím, tak jenom dovolte informace k programu týmu. Tým se sejde tuto neděli 3. října. V úterý odlétá do Prištiny, kde ve čtvrtek 7. října nastoupí proti domácímu týmu. V pátek nad ránem se vracíme zpět do České republiky. Budeme opět mít základnu na Hluboké u Českých Budějovic. A v úterý 12. října zde odehrajeme od 18 hodin čtvrté utkání v kvalifikaci. Pokud mohu poprosit, vstupenky na utkání v Budějovicích jsou již v předprodeji od minulého pátku za jednotnou cenu 100 korun. Takže bychom byli velice rádi, kdyby se i tato informace objevila ve vašich médiích stran propagace a pozvánky na toto utkání. Ještě pro vás technická věc. Před utkáním v Kosovu i před domácím utkáním budou vždy den před utkáním organizovány tiskové konference s trenérem a vybraným hráčem. To znamená ve středu 6. října a v pondělí 11. října od 10 hodin dopoledne. Bude to online formou přes aplikaci Teams, takže kdo bude mít zájem, pošleme odkaz a budete mít prostor získat veškeré informace před tímto dvojzápasem. Tak pokud z vaší strany vše, děkujeme za pozornost. Za zhruba 20 minut, 15 minut začíná tisková konference A-týmu. Děkujeme, pěkný den. Mějte se fajn, na shledanou.